Tohle jsou věci, které v tomhle roce používám fakt každý den. Nejsou to věci, které jenom mám a používám je jednou do týdne, ale jsou tady věci, které téměř všechny používám naprosto každý den. Jako první, a nemůže tady chybět, je samozřejmě mobil. Mám iPhone 13, už ho mám rok a půl a jsem s ním dost spokojený, i když přicházím na výhody Pro a dost ho zvažuji. Nicméně nedávno jsem si koupil tenhle MagSafe obal, který je naprosto skvělý, z toho důvodu, že mám hodně MagSafe příslušenství, na které používám. A přijde mi, že když používáte MagSafe příslušenství s obalem, určitě musí MagSafe kompatibilní, protože jinak mi přijde, že ten magnet je dost slabý. Takže určitě iPhone 13 používám každý den. Další věc, kterou teď používám každý den, je diář. Diář jsem používal už teda minulý rok každý den, nicméně tady je novinka, že tohle je náš nový šiška diář, jako za mě je dokonalý, protože jsme si ho vytvářeli pro sebe. Je poměrně dost jiný než všechny ostatní diáře. Hlavní výhoda je layout, který máte kterou máte na každý týden, takže já třeba tady si prostě píšu každý den, jaký mám tásky a podle toho jedu. Nefungují jenom diáři, používám víceméně to samý i v Notionu a taky v TickTick aplikaci, kterou pak ještě ukážu, v jaký aplikace používám denně. Proč teda diář? Diář používám hlavně proto, že když sedím doma, tak je pro mě příjemný mít takhle ten diář otevřený, kouknu se, vidím, jaký mám zhruba tásky na ten týden, takže z tohohle důvodu mi vyhovuje mít ten diář takhle furt u stolu a více mě to nutí jednotlivé tásky dělat. Věc, kterou používám fakt každý den, jsou AirPody. Používám AirPody Pro, z toho důvodu, že mají dokonalý noise cancelling. Mám i klasický AirPody 2. Používám hlavně na telefonování nebo obecně ve chvíli, kdy chci slyšet i co se děje kolem mě, takže i třeba ve fitku a tak. Protože mi přijde, že tyhle AirPody, když děláte nějaký pohyb a máte zaplý ten noise cancelling, tak slyšíte to dunění, což mi dost nevyhovuje. Takže tyhle hlavně používám, když sedím, edituju a pracuju a to mi přijde úplně nejlepší. A v letadle je to úplně must have. Další věc, co používám úplně každý den, je počítač. Používám MacBook Pro M1, je to už teda starší verze, zatím mě ještě nikdy nesklamal, používám ho jak na edit fotek, videí, nikdy se mi snad zatím nesekl, funguje výborně, zatím nemám úplně důvod teda počítač upgradeovat, je superový hlavně v tom, že má více portů na stranách, jak už tady má vlastně více C-ček, ale hlavně pro nás kameramany fotografy je tady čtečka karet, což je top. Další věc, kterou mám fakt rád a nikde jsem podle mě o tom ještě moc nemluvil, jsou hodinky. Hodinek mám aktuálně 6, které se snažím tak nějak střídat podle nálady a outfitu. Tady jsou první 4 a páté mám na ruce, s tím, že používám ještě Apple Watche, které jsou za mě funkcionálnou úplně nejlepší, ale prostě se mi moc nelíbí. Nejsou to za mě úplně nejhezčí hodinky, takže je používám spíš, když vím, že mám busy day, nebo vím, že mám natáčení, tak je používám hlavně proto, abych viděl zprávy a všechny notifikace hned. Jinak, když to jde, používám klasické hodinky. Všechny tyhle hodinky nemám jenom tak. Všechny z nich jsem dostal na jedny moje narozeniny od 20. myslím, takže každý jedny narozeniny jsem si vybral hodinky, které se mi líbily, nebo jsem je dostal, aniž bych věděl, jaký dostanu, takže každý z nich jsem dostal na nějaký narozeniny. Například tyhle stříbrný jsem dostal teď na moje poslední a tyhle jsem dostal jako na ty moje první. Takže ke každým mám takový specifický vztah, protože každý ty hodinky trochu definují nějakou dobu v mém životě. Mám je rád a těším se, jaká sbírka bude třeba za 10 let. Všechny tady tyhle jsou od značky MVMT, kterou úplně miluji, je to moje nejoblíbenější značka hodinek. Tím, že už ten iPhone mám rok a půl a používám ho fakt denně, nejen na nějakou běžnou práci, ale i třeba na úpravu fotek, tak potřebuju powerbank. Pořídil jsem si tady teď tuhle MagSafeovou, která je fakt úžasná v tom, že vezmete mobil a takhle to na tom drží. Tohle je powerbanka, kterou používám fakt každý den. Mám dalších třeba 5, ale tahle možnost to k tomu telefonu takhle připevnit mi přijde naprosto skvělá. Přiznám se, že tohle byl teda hlavní důvod, proč jsem kupoval ten MagSafeový obal, protože když jsem na to měl klasický obal, tak mi to moc nesedělo. Další věc, kterou používám každý den, je tenhle obal na notebook. Je to ze sady od mého batohu Boundary. Já jsem ho schválně takhle plný. Normálně v tom mám ještě takhle notebook, který právě takhle nosím. Jestli to úplně hezký nebo není, ale používám to fakt každý den přímo v tomhle kombu. Tady mívám už většinou nachystaný harddisky, který používám denně na edit videí. Tady mám vizitky, když potřebuju někomu rychle dát. Tady kabel, nabíječku, ale vím, že to mám na jednom místě a přímo v mém hlavním fotobatohu je na to vyloženě prostor, kam se tady tenhle obal dá vložit. Normálně bych si to asi nekoupil, koupil bych si možná nějaký jiný, ale tím, že jsem ho k tomu batohu dostal, tak mi to přišlo dokonalý to takhle využít a používám to fakt denně. Ať
už v tom svém batohu, v tom velkém, ve kterém jsem to dostal, anebo i v jiných batozích. Prostě vím, že v tomhle mám všechno na práci a můžu jít kamkoliv a beru si jenom tady tohle a už nekontroluju. Mám v tom nějakou nabíječku, nemám v tom nabíječku, prostě to používám takhle, jak to mám. Poslední věc, kterou používám, ne úplně každý den, ale skoro, tenhle reprák od Marshallu je naprosto dokonalý. Primární důvod, proč jsem ho kupoval, bylo na natáčení klipu, kde jsem potřeboval nějak pouštět hudbu a nabíjet normálně skrz. Cčko je fakt výkonný, ale hlavně hezký. Moc jiný značky se mi jako moc nelíbí. On umí vlastně hrát z obou stran. Tady, co jsem pochopil, tady by měly být basy a tady zbytek, ale přijde mi hezký, vydrží docela dlouho, nemám to úplně změřený, jak dlouho. Mi to přijde jako nejlepší přenosné řešení pro hudbu. Teď bych chtěl ukázat aplikace, které používám každý den. Ukážu je záměrně v telefonu, protože hlavně v telefonu každý den používám. Jako první z nich je aplikace TickTick, kterou používám hlavně na tasky. Vím, že těch možností té aplikace je o něco více, ale používám je hlavně na tasky a hlavně na to, že je možnost je mít tady takhle na widgetu. Tady mám vždycky napsané nějaké věci, které bych chtěl udělat, mám tady sepsaný i zakázky a tak dále. Zároveň, když si otevřu MacBook, tak to používám jako widget přímo na tapetě. Další aplikaci, kterou používám každý den, je Notion. Notion předpokládám všichni známe. Já ho používám jak na tasky, ale i zápisy z různých callů, nebo když mám nějaký nápady, tak si to vždycky píšu do Notionu, protože vím, že to mám jak v počítači, tak v mobilu a je to prostě vždycky se mnou. Když vím, že máme nějakou zakázku a potřebuju pro to vytvořit prezentaci, tak si to tady vždycky napíšu, nebo když vím, že budeme něco točit a já mám k tomu nějaký nápady, tak si to vždycky píšu tady do Notionu. Tohle byly všechny moje věci, které používám tento rok opravdu každý den. Kdybyste taky chtěli tenhle šiška diář, odkaz máte v popisku tohle videa. Dejte mi když tak vědět, jaký video by vás ještě zajímalo a my se uvidíme u toho dalšího.